Wow. Ahoj lidi, tady, vítejte u mýho novýho videa, tentokrát to je Facebook Ask číslo 3, ale nevím, proč to vždycky říkáme, my youtubeři, protože stejně to máme v názvu videa, takže úplně zbytečný, ne? Opět vám budu odpovídat na vaše chytrý zprávy na mý Facebook stránce, takže pokud ještě nikdo z vás nemá lajknout moji Facebook stránku, tak tak udělejte, stačí kliknout na tlačítko, to se mi líbí, a můžete mi psát taky zprávy a sledovat můj obsah, jo? No, nebudu tu protahovat, jdeme na první zprávu. Proč by lidem rostly fousy, kdyby si je měli nechat voholit? To nedává smysl, prostě je to blbost. Pokud už nám rostou fousy, tak bychom si je měli nechat přece. Hned ze začátku si připravím několik odkazů. Nejdřív na workshop je odkaz, potom odkaz na YouTube a potom odkaz na Enjoy the Movement stránku na Parkour eShop. Protože vím, že všechny tyhle odkazy pak budu posílat lidem, protože se na tohle ptáte fakt nejčastěji, tak ať jsem připravený přece jenom. Netočím první ask a já běžím, vy běžíte, všichni běžíme. To znamená, že můžeme jít na první otázečku. Tak, co tam máme? Myslíš, že by z nás mohli být kamarádi i s tím věkovým rozdílem? Ty vole, to je dobrý. To nejde o to, kolik je člověkovi, aby mohl mít kamaráda. Přece, co si o to myslíte vy? Prostě kámoši můžou být 6letý a 30letý, ale nesmí být pedofilní ten kamarád, to je jasný. Díky, a kolik je ti let? Teď by mě zajímala jedna věc, jestli když mu pošlu video Draw My Life, kde je napsaný datum mýho narození, jestli bude tak schopnej si to spočítat, takže já mu pošlu Draw My Life a zeptám se ho na otázku, kolik mi je let, prosím přesně na dny. Teď jsem mu dal domácí úkol, schválně ho vyřeší. Já mu napsal tady týpkovi, že tady je moc textu a on mi píše si lenoch, povaleč, ano jsem, určitě, já rád odepisuju lidem. Všichni víme. Dobře, díky. NZ. Ok, dík. NZ. Aha, nevadí. Smajlík. To byl studený let. Bolí mě z toho zuby. Děkujem, že jsi mi odepsal. To je tak hustý dělat dobrý skutky. Tak se můžeš mrknout na náš trénink. Je, to je v Benešově, to znám tady. Dobrý webster celkem. Dobrý crash celkem. Jo, zajímavý site do fronta. No, co bych k tomu řekl, a pokračujte v tom. Uvidíte, jak se vám začne všechno dařit. Takhle jsem začínal já prostě, že to byly takový hrozný držkopády ze začátku a ono postupně je to lepší a lepší. Učíte na každém workshopu backflip? Od toho jsou workshopy. Abychom naučili backflip. Tady chci se tě na něco zeptat. Tady chci se tě na něco zeptat. A že by ses teda jako zeptal? Ahoj, tady mám moc dlouhou zprávu, tak doufám, že ji číst nebudeš. Třeba? Čumte na to, jak může krásně vypadat čeština. A koukám na tvoje videa každý. A kolik tě je? A kdo tě učí česky? Ahoj, tady bude pokračování speciálku. Čus. Nevím. Snad bude na jaře. Když jsem na Facebooku dal zúčastním se workshopu a šel jsem na vaši stránku tady a smusa workshopy a bylo tam plno, tak se zúčastnit můžu, když jsem klikl... Jakmile vykliknete na tlačítko zúčastním se, jo, tak se držte. Nic to neznamená. Vy musíte rozkliknout tady zobrazit více. Tady máte návod, jak se přihlásit na workshop, jo, takže podle toho návodu jeďte. Měl bys na sobě pracovat, nebo budeš mít špeky i na zádech. No prdele, to je prostě nějaký zabiják, to je fakt zabiják. Ondro, drtíš mě. Díky. Zamyslím se nad sebou a začnu s tím něco dělat. Já vždycky chtěl udělat film. Chceš číslo na Spielberga? Na jakým budeš turnusu na Zohir Campu? Zohir Camp je parkourový tábor a budu na všech turnusech dětí, takže máte se na co těšit. To bude šikana jak svině. Ne, já jsem na děti hodnej, mám je rád, mám je moc rád. Jak dlouho ti trval, než jsi vypracoval ty svaly? Celý život. Čus, čau tady, čau. Já už jsem jednou říkal, že nemám rád, když mi napíšou jenom čau. Čau tady. Jak se máš? Mám se skvěle, oh yeah. Aké srdíčko mi pošleš do chatu, pošli to 10 lidem a dozvíš se, aké dostaneš srdíčko od nich.
pošli tenhle strom těm, kterým přeješ to nejlepší, pokud se ti to vrátí aspoň pětkrát, jsi skvělý člověk. Nebudu posílat strom a stejně vím, že jsem skvělý člověk. To je v prděli tyhle, že ti skáče, Já nemůžu česky, víte? Já vám prozradím jednu vychytávku, jak já to dělám u takhle dlouhých zpráv. Kouknu se, kde je otazník a jdu tam očima, kde je velký písmenko, to znamená, že to je začátek věty většinou. U těch lidí, co umí trošku gramatiku a ví, kde se co píše. Dáš mi prosím nějakou radu, co mám dělat? No a teď mu na to odpovím teda. Hele, na všech workshopech bude smusa, protože jsou to Tariho a smusovo workshopy, to je přece jasná věc, takže smusu čekejte na všech workshopech. Oh je, Díky za ty 2 gramy. Týpek mi prostě napíše takhle jakoby takovou hrsku slov, bez otazníků a já mu mám na to odepsat co? Třeba tohle. Brácha to vyfotil ve správnou chvíli. To je úplně epická fotka, já si ji musím prostě dát teďkonc okamžitě na zeď, protože to je fascinující, fakt. Je, to mi budou kámoši závidět. Závist je špatná věc, jo lidi, nezáviďte, prosím. Máš sluchátka? Nemám. Fakt nemám sluchátka, to byste fakt tomu nevěřila, ale nemám ani jedny sluchátka. Nepotřebuji. Autorská práva, stop. Co je lepší, Beko nebo Sight? Jako jak lepší? Ty vole, prostě já nevím, co za ty otázky odepisovat. To je tak prostě zábavný, vy mě tak bavíte prostě. Já už tyhle videa točím jen z principu, že mě to baví číst ty otázky. To je prostě vzrušo. Mějte se hezky, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak mu dejte like, nezapomeňte na to, to je takový to tlačítko tady pode mnou. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, lajkujte všechno, co se dá. Nezapomeňte kliknout na odběr mýho kanálu, ať sledujete mý nový videa. To se udělá jednoduše, že kliknete takový to červený tlačítko odebírat. Jo, mějte se hezky a pozdravujte třeba mámu, takže čus.